vyplněn, velmi kompaktní. A spartianský boj o ligu mistrů začíná. Přece jenom cílem irských fotbalistů je zpravidla co nejrychleji se dostat do Anglie. Trevor Clark touhletou cestou právě šel, zahrál si dokonce i druhou nejvyšší soutěž v sezóně 2021 za anglický Rotherham, ale dál už se neprosadil a putoval zpátky do Irska. A co teď Veliko Birmančevič? Pět Garcia, tohle vypadá trochu lépe, Solbakken. Stačil ještě píchnout míč vedle sebe, Vítík to zkusí z dálky a je to dobrá rána, která vyprášila rukavice brankáře Leona Pelse, tak to by určitě mohla být cesta, jak zdolat ten praporku. Už je připravený kapitán Čazimlači. Centr Lašiho na bližší tyč, nepovedlo se ho prodloužit dál. Ještě zahraje s Holbakem, Lači, Repete, dobrý centr vápna a tohle vypadá nadějně. Škoda, že Vítíkovi ten volej nesedl podle představ. Každopádně tlak s Partovanem Liberec. Domácí prohra 0-2. Porážka s Mladou Boleslaví před kole Evropské ligy v roce 2017 2-3, no a řekl, že v té podobné bilanci teď vydrží i Spartané. Tady to vypadá dobře, Kuchta píchnul míč vedle sebe na Garciu, ten už je v pokutovém území, srovnal si malou napravačku, ale rána neměla potřebnou razanci a taky z toho pro Leona Pelse opět snadný zásah, ale ta příprava Garciovi trvala této situaci poměrně dlouho. A zase práce pro Lačiho. Už pro Vytíka a Tomáš Vízner už by se zase s balonem na kopačkách mohl rozeběhnout. Stříc brance Leona Pelse zvládl jednoho soupeře i druhého. Vízner už je pokutovému zemí, to vypadá velmi zajímavě. Tuci! A nakonec úspěšný zákrok Leona Pelse. No ale Vízner zatím nehraje na pravé straně. Další v rudém dresu. Tak ještě jednou časem Lači. Stavnal si balon na levačce, tohle bude haul. Takže sice tam ještě došlo ke střele Velka Birmančeviče, každopádně byla pískána hra vysokou nohou srbskému křídelníkovi. Tady ještě jednou. Jak to zázemí tady je opravdu skoro až roztomilé. Připomínající na tuzemské poměry možná nějakou divizi, krajský přebor. Teď ale obrovská chyba, velká šance, kterou má Garcia. Ještě Birmančevič a je to gol. Tak přece jenom Sparta vede 1-0, teď i hosté dostali příležitosti hráčů, se štěstím se k němu odrazil. Škoda, že pak Vízner nedokázal prostrčit na Solbakena. Ale výborně se vrátil Čaze Mlači. Tuci. Solbakken. Perfektně, teď Spartané vykombinovali soupeřovu defenzivu a dostanou míč na levou stranu. Birmančevič, Kuchta. Ten se zatím moc nezahraje v prvních minutách tohoto zápasu, ale Spartané jsou nuceni hrát hodně po křídlech. To je dobrý centr, na který si naskakoval Birmančevič. Bude se pouze kopat od branky Šemroku. Birmančevič i sportovně přiznal. Na druhý poločas odstartován, ten první Pražané vyhrál. Těžké pozici Manuel Garcia, ale udělal to šikovně. Tady je Haraslín. Obrovská šance pro Kuchtu. Škoda. Dobrým způsobem se prezentoval brankář Leon Pels, ale výborně to tam Haraslín s Kuchtou sehra. Zatím stále zůstává pouze u té jedné jediné změny. Haraslín. Kuchta. Vše pokutovému zemí. A tady je velká šance pro Víznera. Je to gol. 2-0 pro Spartu v 65. minutě. Teď vyšel rychlý break po té, co Spartané trošku ukolébali. Šemrok v zadních řadách, Kuchta dokázal přetáhnout svůj centr na vzdálenější tyč a Tomáš Vízner korunuje svůj dnešní dobrý výkon také golovou tečkou. To už je pro Spartu velmi příjemná záležitost tady na jihu Dublinu. V 65. minutě zaznamenává Tomáš Vízner svůj první evropský gol. Taková nenápadná akce, výborně to tady provedl Lukáš Haraslín, který optimálně načasoval přihrávku pro Jana Kuchtu, jeho tečovaný centr přes špičku kopačky. Přihrávku přesně na kopačky. Zápětí ale nevyšla přihrávka na čerstvého Orana Greena.
Tohle zase vypadá dobře, Lukáš Hrastlín je ve velké šanci, ale skoro až hokejovým způsobem mu dokázal Leon Pels vyrazit tuhletu levačku. No, na pravé straně obrany má Šemrok po změně stran tím příchodem slovenského reprezentanta velké problémy. Slova posadil na zadek bránícího Raniela Kliryho, který tam měl několik skvělých zákroků v průběhu prvního poločasu, ale taky on už je trošku přehlcen tou větší aktivitou na straně Sparty. Tady nedoskočil na ten center Tomáš Wiesner. Sorensen, po něm Pavelka, ještě jednou Sorensen. Teď právě David Pavelka, Solbakken. Po trávníku stále ještě zůstává Immanuel Garcia, to je zajímavý míč do vápna a dobrá příležitost, ve které se tentokrát ocitl kosovský fotbalista. Takže i on může být se svým vystoupením spokojen, uvidíme co Olatunji. Teď centr Immanuel Garcia zase s dobrými parametry, po druhé ve druhém poločase dokázal Garcia svojí levačkou zakroutit míč do domácího pokutového území. Tak Spartané vybojovali, Jervančevič a Wiesner nasměrovali Spartu vstříce třetímu předkolu tohoto ročníku Ligy mistrů, což by samozřejmě znamenalo jistotu setrvání v evropských pohárech po celý podzim. Hrastlín má to na pravačku a zkusil po delší době otestovat pozornost Leona Pelse. Na straně Sparty, ale to jsou spíš jenom takové kosmetické detaily. Tak to je zase chyba Pelse při odkopu balónu a ježit z toho může Olatunji, ale už byl hodně v tísni a jenom tak špičkou kopačky posunul balón zase směrem k německému brankáři. Olatunji v dobré pozici, Krasniči zkoušel sklepnout pro Wiesnera, který by už měl balón dobře proti noze. Tak ještě jednou Olatunji, dobrá rána, protáhla Leona Pelse. Tam už také ale vrcholí 90. minuta a budeme svědky ještě 4minutového nastavení. Tak ještě necelých 240 vteřin budou Pražané potřebovat vydržet s tím vedením 2-0 v zádech. Tomu, aby si mohli udělat první úspěšnou evropskou čárku. Teď ale pozor na tuhle příležitost a fantasticky zasáhl Vindal na čáře. No tak samotném závěru zápasu se Šemrok dostal do...